Jsme především rodinný pivovar Bernard. Jsme pivovar, který je velmi známý. Objem naší výroby je necelé 1,5%, takže jsme spíše takovým kvalitním a zajímavým kořením českého trhu. My jsme koupili v říjnu 1991 Ruinu. Já jsem chtěl zkusit podnikat, takže ono to bylo tak nějak jako pojďme zkusit. Tady se dražil v Humpolci pivovar, tak jsme zajeli na dražbu a zvýhli jsme číslo. Ty první měsíce já jsem paradoxně byl možná ve větším klidu než později, protože to bylo tak víceméně jako když skočíte do vody. Najednou jste ve vodě a musíte plavat. Inspiraci, nápady. Já myslím, že to chodí ze zhora, to chodí samo. Samozřejmě, že se koukáme kolem sebe a inspirujeme se v nejrůznějších oborech. Prostě tam, kde se nám jeví něco zajímavého, tak a jeví se to použitelně pro naši branži, tak to využijeme. My inovujeme tak, jak bych řekl, že ten trh to unese. Když vezmu naši úplně poslední novinku, to je první Bohemian Ale, tak to je úplně průlom v České republice, protože se vaří v některých mini pivovarech, ale jako průmyslový pivovar jsme první, který přišel s Alem na trh jako s takovouhle výraznou novinkou. Když se řekne krize, tak především instinktivně se mi vybaví lumpárna investičních bank, ale v souvislosti s naším pivovarem, tak se mi spíše vybaví tehdy nový nealkoholický nápoj Švestka, díky které jsme vlastně vůbec se prodejně nepropadli, ačkoliv v té době se trh s pivem v České republice propadal zhruba o 18%. Jsem pyšný na to, když cítím, že lidi, se kterými nějakým způsobem spolupracuju nebo mám s nimi co dočinění, to baví a pokud jim to dává smysl. To jsou věci, které mi dělají asi největší radost, protože rozhodující pro mě, a myslím si, že nejenom pro mě, je kvalita vztahu. Je nezbytné poděkovat každému zaměstnanci, všem, protože to není žádná one-man show nebo two-man show. Je to především o tom, že lidi vědí, že usilujeme o něco, co dává smysl, na co můžou být hrdí a pak to dává smysl všem. Takže určitě bych poděkoval úplně všem lidem. Život by měl být v ideálním případě o tom, aby člověka bavil. Aby každý moment, který prožívá, by mu dával nějaký nový impuls, nějaký smysl a aby ho vnímal. Myslím si, že většina lidí, a já se mezi ně počítám na prvním místě taky, si mnohdy neuvědomují to, že život je pořád něco jiného a že může být pořád skvělý.